Slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love. Tam jdeme po stopách hrnce na stromě. Tohle je moc dobrodružný, ale jakoby... Že to nenajde, podle. A teď tam jako doprava nebo doleva? Aha, já myslím, že už ho vidíš, ne? Víš, jako třeba normální lidi teď chodí někde v parku, užívají si, jo, teplíčko, hezky. My chodíme po lese a hledáme hrnec na stromě, jako. Tady to není, podle mě. Ale podle mě to bylo tam dole, jo, už to vidím. Tady jsme se mohli dojet. Tam? Před náhoří, jo. Tak. Co jsme našli? To je hrnec na stromě jsme našli. A víte, co to znamená? Že jsme našli hrnec na stromě. To je šílený. To je prostě hrnec na stromě, jakoby. Jak si visí? Hodně dobře. Šílený. A že to nikdo nesundal, ne? Prostě. Hrnec na stromě, dámy a pánové, to je hustý. Teď mě poslouchejte hodně dobře, jo. Tady je hrnec na stromě, ale tam je zavařovací sklenice na pařezu. To je šílený, co se tady stalo, jako. To má podle mě příběh nějaký. A tu ta zavařovací sklenice asi ne. Jako tohle asi pro dnešek stačilo, protože jste toho viděli až dost. Sice k tomu není žádný asi příběh, nebo nevíme aspoň. Což je docela škoda, protože by mě to zajímalo, k tomu asi není úplně co říct. Doufám, že jste si to aspoň tak trochu užili a mějte se krásně, skládejte básně.